Zdravo môžete žiť a cítiť sa tak aj vďaka prírodnej medicíne. Dnes v relácii Zdravo opäť vítam odborníka na aromaterapiu, pána Karla Hádka. Dobrý deň. Dobrý den. Pán Hádek, dnes by som sa chcela opýtať na problémy s prechladnutím a s chladom. Dnes ako by človek nemal celkom v poriadku tú termoreguláciu. To s váma naprosto souhlasím, nejen, že nemá v pořádku, ale v podstatě, nevím přesně jak dlouho, 3-4 roky se tady objevila naprosto nová choroba, která bývá nazývána jako jako chladová alergie, alergie na chlad. Mnozí lidé mají problémy, vyjdou ven, mají zdravotní problémy, jiní se vrátí zase domů, mají zdravotní problémy a medicína si je s tím celkem bezradná, řekl bych, je to i velice obtížná záležitost, a to z toho důvodu, zase když se rozhlídneme v přírodě, tak ty divoce žijící zvířata nenosí žádné oblečení a v podstatě ten jejich organismus tím, že žijí v té volné přírodě, se musí na ty stávající podmínky vždycky nastavit, aby to zvíře přežilo. No tak bylo i u člověka. No a člověk, protože je myslící, tak vymyslel, že se bude oblíkat a já mám za to, že to tady trošičku přemyslel. Takže tady tím vyřadil ten termoregulační systém, který každý v sobě máme, z části ze hry. Pochopitelně to nebyla záležitost jednoho obléknutí nebo záležitost jednoho roku. A ten termoregulační systém je pochopitelně součástí imunitního systému, takže to se všechno potom dává dohromady a to tělo není schopno reagovat po určité době na ty změny teploty, no a může se projevit tady ta chladová alergie. Co s tím dělat, je velice obtížný, protože ten člověk potom už nesnáší žádný změny. Ta jednoduchá odpověď by byla otužování, ale mnoho lidí už ani tady to otužování nesnáší a přesto ho tedy doporučuji začít s tím už v létě nějakým způsobem ten imunitní systém trénovat na to, aby v podstatě vnímal ty změny, aby na to reagoval, aby k těmto chladovým alergiím nedocházelo. Co se týče potom toho preparativního ošetřování, to je velice těžký. Tady je nezbytně nutný používat bezvodní preparáty, ať už regenerační oleje nebo nějaký ty bezvodní balzámy. Zde se osvědčil například vynikající balzám z bambuckého másla a složkami, nebudu je jmenovat, složkami, které v podstatě uklidňují nervové zakončení a v podstatě nedovolují tomu organismu, aby nějakým silným způsobem reagoval na ty podněty. To je bohužel taková spíš ochranná pasivní funkce, protože ten termoregulační systém to nepostaví na nohy, pouze sníží ty negativní důsledky toho, že ten termoregulační systém není schopen reagovat tak, jak by bylo žádoucí. Jediný spôsob, ako dostať tento termoregulačný systém do normálneho stavu, by bolo to otužovanie? Čistě hypoteticky ano. Čiže ten člověk musí postupovat velice jemně. Tady nejde reagovat nebo nastartovat ten termoregulační systém nějakýma velkýma výkyvama teploty. To měly být malé výkyvy teploty, které tělo ještě snese. A to pomaličku, aby se na to zvyklo, to pomaličku rozšiřovat. Předpokládám, že by to takto mělo fungovat. Těch zkušeností je relativně velice málo. Já můžu říct, že u některých lidí to fungovalo, u některých lidí ne. Je otázka, jak zodpovědně k tomu přistupovali. Ak vás príchodom jesene pravidelne neobíde žiadna chrípka a ľahko prechladnete, pravdepodobne potrebujete posilniť termoregulačný a imunitný systém svojho tela. Přichází podzim a přichází různá nastydnutí, nachlazení. No a náš imunitní systém jako takové díky zhoršené ekologii, díky naprosto nevhodné stravě, díky naprosto nevhodnému chování je pochopitelně oslaben a přichází s podzimem a se zimou období chorob, nastydnutí a tak dále. U mnoha lidí nefunguje termoregulace, protože jsme schopni se oblékat tak, aby nám v žádném případě nebyla zima. Že jo? No a potom se člověk nevhodně oblíkne, někde prostydne a okamžitě je nastydnutý. Čiže tady považuji za první věc zvyšování imunity, a protože tady ty různý nastydnutí jsou mikrobiálního nebo virálního původu, no takže v tomto případě by měly přicházet ke slovu éterické oleje, které vykazují antimikrobiální nebo antivirální účinky. Když jsem dostal na jednu otázku od odborníků, od 10 odborníků 10 různých odpovědí, tak jsem nakonec tu odpověď nehledal u lidí, ale v přírodě. A já mám za to, to je ta správná cesta, hledat tu odpověď v přírodě.